První zápas ukázal, že máme na to, aby jsme postoupili. První polčas si myslím, že byl z naší strany velmi dobrý. Druhý už se nám tolik nepovedl, ale vedli jsme 1-0 a škoda, že jsme to nedotáhli do vítězného konce. Já si myslím, že psychicky nás to neovlivní, jenom jde o to, že ta výhra 1-0 by byla lepší výchozí pozice pro nás. Bude to rychlejší ta hra, protože ta umělka je vždycky taková rychlá, ale nám nezbývá nic jiného než vyhrát, takže my půjdeme do toho naplno. Těžký to bude moc, tak to Švýcarsko je kvalitní tým, mají tam kvalitní hráčky, ale my musíme prostě naplno a udělat všechno pro to, aby jsme minimálně jeden nebo dva góly dali. Oba týmy tam půjdou s tím, že už budou vědět, co očekávat, takže každý bude chtít vymyslet nějaké překvapení, takže myslím si, že ta hra bude trochu jiná. Já věřím našemu týmu, že postoupíme.